Hrad Seeberg na Chebsku se stal v sobotu 23. července místem pro retro zaslíbeným. Konala se zde největší akce roku, kterou Františkolázeňské muzeum pořádá, a to historický jarmark. Tentokrát na téma převážně 50. a 60. let minulého století. Začali jsme včera v pátek letním kinem. Promítali jsme tady film Kočár do Vítně, což je film z roku 61. Přišlo sem 50 lidí, což si myslím, že vzhledem ke konci ostatní akci je výborná věc. No a v poledne tady bylo 300 lidí, což si myslím, že pokud vydrží počasí, jak je do teďka, i když nám teď trochu sprchlo, tak možná překonáme rekord z minulého remarku, kdy tady bylo 800 lidí a že se přiblížíme k té tisícovce. A jeho přání nakonec bylo vyslyšeno. Během dne si našlo na hrad Seeberg cestu 1300 návštěvníků. Mohli si vybírat z bohaté nabídky stánkového prodeje, kde byly zastoupeny i oblíbené regionální potraviny jako uzeniny a sýry. A to kromě toho, že jsou tady stánky takový, dá se říct, běžný, který je možno vidět i na jiných akcích, tak tady máme třeba zahrádkáře, chovatele, máme tady skupinu dám, které pletou, a je tady prostě možno vidět věci, které byly právě běžné v 50., 60. nebo třeba i v těch 70. letech. U vchodu do hradu vítali návštěvníky automobiloví veteráni a hasičská technika. S dopravou na akci pomohl i historický autobus s kapacitou 50 míst, který kvadlově jezdil mezi hradem a Františkovými lázněmi. Já jsem přijel dneska s historickým autobusem Škoda 706 RTO Lux, takzvaný. To je zájezďák v originální barvě. Je to rok výroby 1961, takže 55 let starý, je po renovaci 11 let. Je to motor Škoda, šestiválec řadovej. Má to obsah 1198 a 117 kW, tak zhruba nějakých těch 180 koní. A lidi teda na to reagují docela hezky, vzpomínají na staré časy. Jo, docela bych řekl, že jsme byli teď plní, i tam asi 5 lidí stálo. V autobusu bylo možné si prohlédnout jednotlivé části, pokochat se detaily a dotknout se historie. To je velmi populární samozřejmě, takže autobus sem z Františkových lázní jezdí plný. Je dobře, že ne zpátky plný, protože lidi zůstávají u nás na hradě. Máme za sebou cirka, řekněme, třetinu programu, teď se akorát hraje pohádka pro děti a už tady se nám hemží jazz band, který právě přijel z Plzně. Jsou velmi dobře vyšňoření a myslím, že to bude velká zábava, s tím začneme ve 2 hodiny. Ten úplný začátek hudební matiné se skupinou Otapast a přátelé. To byl takový, řekněme, hudební vtípek, protože se jednalo o filmové šlágry 50. a 60. let z různých známějších i méně známých filmů. A myslím si, že obzvlášť starší generace ročníky si velmi dobře zapomínali na hudbu svého mládí. Takže doufám taky, že teď tím, že budeme mít jazz ještě ve 2 hodiny a potom rock and roll, tak to taky trošku rozpohybuje publikum a třeba se někdo i zatančí. To je letiště mé touhy nesmělé, mé touhy. Proč uhýbáš těma svýma očima? Proč letíš do dálky? Pro děti měli organizátoři připravené kromě soutěží a dílniček také představení. A protože zrovna ve chvíli, kdy mělo přijít na řadu, se přehnal déšť, odehrála se pohádka o volkovi, jak šel na studia v obřadní síni hradu. Když máte tenhle inteligentní zvíře, dejte ho na studie. A až vyštuduje, bude z něho velký pán a bohatě se vám podmění. Program retro jarmarku na Seeberku běžel až do 10. hodiny večerní.